Minulou neděli jsme slyšeli chválu na Petra a Ježíš Kristus ho ujistil, že jeho vyznání víry v Kristovo božství není z něho samého, ale z Božího vnuknutí. A snad právě tato chvála a příslib, který mu dal Kristus, ho přivedli k tomu, že si vzal Ježíše stranou a karal ho za jeho řeči o utrpení, smrti a vzkříšení. Myslel to jistě dobře. Nepovažoval za možné, že by Ježíš, o kterém přece vyznal, že je Bůh, mohl trpět a být zabít. Snad právě v důsledku Petrovy víry, že Kristus je Mesiáš, propadl Petr představě běžné v židovském národě, že Mesiáš bude hlavně osvoboditelem z římského poddanství. Proč by ho v tom případě starší velekněží a zákonníci pronásledovali a dokonce zabili? Odpověď Ježíšova je rychlá a prudká. Jdi z cesty, satane. I když přijmeme, že oslovením satan učil Ježíš Kristus, to užil tohoto slova v původním významu jako odpůrce, protivník, nepřítel. A že tedy nazval Petra satanem, zlým duchem, ďáblem, přece je to slovo silné, nezvyklé v Kristových ústech. Vždyť jen jednou, kromě tohoto případu, oslovil někoho satane, a to zlého ducha, který ho pokoušel po dlouhém půstu k tomu, aby mu vzdal božskou poctu. Evangelium je zpravidla podpíráno prvním čtením, starozákonním, a i dnes je tomu tak. Čtení z proroka Jeremiáše doprovází Kristovu předpověď, že bude trpět, že se mu budou posmívat a násilně s ním jednat. Jeho odpověď na Petrovy výtky však dnes provází druhé čtení, abychom lépe pochopili, co znamená vzít na sebe kříž, zapřít se a následovat Krista. Přinášejte sami sebe v oběť živou, svatou a Bohu milou. Nenapodobujte příklady tohoto světa, abyste dovedli rozeznat, co je vůle Boží, totiž co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Petrovo vyznání víry bylo z Boha. Petrovo nepochopení Kristova utrpení a jeho přemlouvání je z člověka. Často se nám vtírají takové myšlenky z člověka, když se máme rozhodnout pro Boha nebo proti Bohu. Nebývá lehké takové rozhodnutí, protože naše přirozenost touží spíše po pohodlí než po křížích života. Je nakloněna odmítat utrpení, ba vinit dokonce Boha, že utrpení a zlo dopouští. Jako Petr je ochoten Boha za to i karat. Bůh však smyšlí jinak. Chce dobro a štěstí lidí, ale za jistou cenu, kterou za ně zaplatíme. Postavil nás do života a do životních podmínek, které jsou v mnohem nedokonalé a způsobují nám pocit bolesti, utrpení, zklamání, někdy i malomyslnosti. To jsou naše denní kříže, které podle Kristovy výzvy máme na sebe brát a tak jít za Kristem, který se utrpení nijak nevyhýbal, ba ochotně je přijímal. A nejenom utrpení tělesné, ale šel až na sám okraj hříchu, když dopustil, aby ho mohl zlý duch pokoušet a k samé hranici zoufalství, když v Getsemanské zahradě prožíval pocit malomyslnosti a na kříži pocit opuštěnosti. To vše proto, aby nám všem ukázal cestu. Nic, co žádá od nás, neslevil sobě. A za cenu osobního utrpení získal Kristus Boží odpuštění a přátelství pro všechny lidi. A za cenu utrpení a denních křížů nalezáme pro sebe život věčný. Člověk musí platit za vše, co získává. Penězi za denní potřeby a blahobyt. Peníze pak získává práci. Za lásku platí tím, že sám miluje, odpouští a odříká si. Je to cesta obtížná, ale vzácná a cenná. Je to podobná Kristově křížové cestě, ale i její cíl je podoben cíli Kristovy cesty. Vždyť kdo ztratí svůj život pro Boha, nalezne ho.